Krásný dobrý den, vážení přátelé. Dnes máme pro vás něco naprosto luxusního. Hledáte nově postavený rodinný dům, klid, pohodu a velmi dobrou dostupnost do Slaného, Kladna anebo do Prahy? Pokud ano, tak tato nabídka je určená přímo pro vás. Vítejte v obci Tuřany, kde jsme si pro vás připravili novinku v naší nabídce. Jedná se o prodej rodinného prostorného domu o dispozici 3+KK. Pojďme se na něj společně podívat. Zaujala vás tato nabídka? Neváhejte mě kontaktovat. Jmenuji se Martin Šimeček a jsem realitní makléř. Já se jmenuji Václav Kučera, jsem realitní makléř a společně vás zveme na prohlídku tohoto domu.